Pondělní události v regionech plus začínají. Pěkný den přeju. Průměrná mzda v Moravskoslezském kraji vzrostla ve čtvrtém čtvrtletí o 7,8% na 39 563 koruny. Lidé si ve výplatách polepšili v průměru o 2877 korun. Reálně ale mzda kvůli inflaci klesla. O více než 10% platy navyšovaly v řadě firem v Moravskoslezském kraji. Už 13 dopravních nehod se stalo na jedné křižovatce Krnovského obchvatu. Poslední během minulého týdne. Město si proto nechalo zadat bezpečnostní audit křižovatek a jedná s policií. Vedení Krnova i kvůli vysokému počtu nehod tam plánuje postavit kruhový objezd. Více už Jan Pirkl. Univerzitní učitelé chystají na 28. březen protest za zvýšení platů. Často mají nižší mzdy než na středních školách. Zapojit by se měly zvláště filozofické fakulty. Podporu peticí už dříve vyjádřil třeba Akademický senát Filozofické fakulty Ostravské univerzity nebo Univerzity Palackého v Olomouci. Nedostatek financí přinutil Moravskou filharmonii ke zrušení tradičního festivalu Dvořákova Olomouc. Město, které je zřizovatelem filharmonie, pracuje na novém koncepčním řešení financování kulturních institucí. Mezinárodní přehlídku nahradí v květnu třídenní MF Open, na kterém se představí olomoučtí hudebníci. Události v regionech plus končí. Další zprávy sledujte na 24. Ode mě hezký den. Moravskoslezský hejtman Ivo Vondrák má i po odchodu z hnutí nadále podporu krajského klubu zastupitelů ANO. Po dnešním jednání to potvrdil předseda klubu. Pondělní události v regionech začínají. Pěkný večer přeju. Krajský zastupitelský klub ANO vyjádřil podporu hejtmanovi Moravskoslezského kraje. Jednal o tom dnes odpoledne. Straničtí kolegové chtějí, aby Ivo Vondrák dál kraj vedl i po vystoupení z hnutí. Volby do krajských zastupitelstev se konají až příští rok. Podrobnosti z dnešního jednání. Hostem událostí v regionech je politolog Karel Páral z Univerzity Palackého v Olomouci. Pěkný večer, pane doktore. V pátek má být jednání zastupitelstva. Může se ještě něco změnit do té doby, nebo už teď se dá říct po dnešním jednání zastupitelů krajského klubu ANO, že Ivo Vondrák bude i dál v čele Moravskoslezského kraje? Drák taky řekl, že uvnitř krajského hnutí ANO necítí žádné napětí oproti ostravskému zastupitelstvu poté, co z hnutí vystoupil primátor Tomáš Macura a jeho dvě náměstkyně. Čím to podle vás je? Univerzitní učitelé chystají na 28. březen protest za zvýšení platů. Hlavně pedagogové z humanitních oborů mají často nižší mzdy než na středních školách. Symbolickou stávku s názvem Hodina pravdy chystají i na Filozofické fakultě v Olomouci. Zaměstnanci finančního úřadu pro Moravskoslezský kraj vyjíždí od zítřka do vybraných obcí. S růstem příjmů a investic i snížením provozních výdajů. Před pár dny skončila meteorologická zima. Ta letošní byla nadprůměrně teplá, srážkově bohatá, naopak méně než obvykle bylo slunečních paprsků. Zhodnocení zimního období dnes zveřejnili klimatologové. Průměrná mzda v Moravskoslezském kraji vzrostla ve čtvrtém čtvrtletí o 7,8% na 39 563 koruny. Lidé si ve výplatách polepšili v průměru o 2877 korun. Reálně ale mzda kvůli inflaci klesla. O více než 10% platy navyšovaly v řadě firem v Moravskoslezském kraji. Podobně je na tom i kraj Olomoucký. S obou ale lidé odcházejí, často právě kvůli výši mest. Martin Laštůvka v reportáži řekne, jak pokračuje stavba protipovodňové. Ostrava připravuje nový strategický plán na příštích 7 let. Podílet se na rozvoji města mohou i jeho obyvatelé vyplněním dotazníku na webu FineOva. Magistrát pak na základě jeho výsledků a názorů dalších osobností rozhodne o tom, do čeho bude investovat. V uplynulém období takto podpořil přes 40 záměrů. Rozhodnutí, které umožní už na podzim pokračování stavby protipovodňové ochrany jihu Olomouce. Zastupitelé dnes schválili úpravu smluv mezi městem a povodím Moravy. Díky tomu bude moci státní podnik požádat o dotace na stavbu přírodě blízkých opatření. Kvůli nim ale už dělníci bourají zahrádkářskou kolonii. Podle zahrádkářů zbytečně. A tady je krátký přehled ze sociálních sítí České televize.
Požár bezdomovackého přístřešku. Už 13 dopravních nehod se během roku a půl stalo na jedné křižovatce krnovského obchvatu. Poslední během minulého týdne. Město si proto nechalo zadat bezpečnostní audit křižovatek a jedná s policií. Vedení Krnova plánuje i kvůli vysokému počtu nehod postavit kruhový objezd. Události v regionech končí, další zprávy nabídnou události už za půl hodiny. Tak se dívejte. Pěkný večer přeju.